Berunka byla totální masakr. Abych řekl pravdu, vůbec jsem se na Barunku netěšil. Není to jeden z mých nejoblíbenějších závodů, ale jsem hrozně rád, že jsem jel a opravdu musím říct, že jsem si letos užil asi nejvíc těch dob, co jsem jel. Rozmary počasí, náročnost tratí, dílka celého závodu, prostě jedním slovem masakr. Jo. My jsme to tušili, že letošní ročník Barunky bude těžký a Barunka to dokázala od první rychlostní zkoušky až po poslední, byla opravdu náročná. Byla náročná, ale byla krásná. Atmosféra ve Zlíně je vždycky neopakovatelná, obzvlášť tak to bylo teďka při 50. jubileu této soutěže. A třeba taková sobotní pindula, legendární rychlostní zkouška, která se jela pod tmy a na vodě, tak ta dala zabrat opravdu všem a to nebylo nic jednoduchého. A naše posádky tady měly silnou zahraniční konkurenci, takže ty naši nejlepší jezdci z Peugeot Rally Cupu si mohli vyzkoušet a porovnat se s evropskou špičkou tohohle seriálu. Tady opravdu spoustu těžkých RZ a možná, že se řadí k těm nejtěžším. Byla to rozhodně jedna z nejtěžších soutěží, protože je těžko říct, co je vlastně nejtěžší. Vždycky jako v těch daných podmínkách je všechno prostě těžký, ale rozhodně je to pro nás asi nejcennější, jako tady výsledek. No.